Pátá zastávka slunečného léta s Asom pro sebe Osmany Lafita pokračuje. Dneska autobus zastavil v Praze. My se nacházíme před největším akvaparkem ve střední Evropě, v Aquapalace v Česlicích. A jdeme se společně podívat, koho nám autobus přivezl. Tak pojďte. Slunečný léto je zase po roce zpátky. Tady ten slunečný autobus jezdil minulý rok po celé České republice a byla to tak oblíbená akce, že letos jezdí znova. A občas někam doveze třeba i moji mamku Danu Batulkovou, která hraje Lídu ve Slunečný. Tak uvidíme, jestli dorazila sem i dneska. A hlavním partnerem je značka Assombrosobaj Osmany Lafita. A právě i sám modní návrhář je vždycky přítomen na každý ze zastávek, stejně jako moderátorka Eva De Castello, naši herci a taky hudebníci Petr Kotwald, Vašek Neubarta nebo třeba Leona Machálková. Osmany, už jsi se naučil vyslovovat slovo slunečňáci? Slunečňáci. Krásný, krásný. A prosím tě, tvoje značka Assombroso je hlavním partnerem právě slunečního léta. Tak jak si zatím užíváš ty zastávky? Je to krásné a já musím říct, že opravdu, kdy mě oslovili, aby dělali jsme společnou práce nebo společný tur, mně se to líbilo, de facto jsem si cítil jako školák, jako dítě, který bude jízdit se vaše slutý autobus. To dělají v Americe, oni vozí dítě do škola, takže školní výlet.